Čelka to není jako jen tak nějaká věc. No tak už mi to řekneš, já udělám všechno pro to. A ta podmínka je, že se rozejdeš se svojí přítelkyní. Je mi to líto, ale budeme asi se muset rozejít. Večer jsem prostě někde byl a nemůžu už s tebou dál být. Čau lidi, pokud jste viděli to minulé video, tak moc dobře víte, o co jde. Já jsem tady další den, jak vidíte, v jiném oblečení a tak dál. Stala se hodně špatná věc. V tom minulém videu mi vlastně vrah z Darkwebu ukradl tu občanku. Já jsem ho po tom videu se snažil najít, snažil jsem se ho dohnat, nešlo to. Až vlastně teď mi zavolal, proto až teď taky točím toto video. A je to hodně divné, protože mi řekl, nevím, jak je to možné. Je pravda, že nemůžu najít klíče, že je u mě doma. A jako co? Já jsem to prostě nepochopil. Jsem tady na tomhle místě, protože venku fouká. Chtěl jsem to tady natočit, protože snad mě slyšíte aspoň trošku dobře. Já se musím vydat domů, je to tady kousíček od toho, kde to točím. A uvidíme, co bude dál. Pokud se mi chcete zeptat, jak to, že je ten vrah z Darkwebu najednou u mě doma, já jsem si jenom odskočil ven, já to prostě nevím, nechápu to. Ale je pravda, že klíče mi zmizly, i když jak jsem vycházel, tak jsem je normálně měl. Ale jak víte, u vraha z Darkwebu už se není čemu divit. Já to nebudu už zdržovat, jdu tam, protože mi sám volal s tím, že přijít můžu, takže mě tam asi pustí, ale podle mě to nebude jen tak. Vy tady dejte like, pokud se vám tyto videa stále líbí, dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Jak vidíte, asi nejsem moc nadšený, ale i tak musíme jít tam. Já už jsem tady ve vchodě, čekám na výtah a nechci tady moc řvát, protože znáte to, tady prostě nejsem sám a nechci dělat úplně rozruch. Tady jsem se dostal v pohodě, prostě jenom jsem zazvonil. Samozřejmě jsem zvonil na svoje číslo, ale vrah z Darkwebu to nebral, takže doufám, že je doma u mě. Musel jsem zazvonit klasicky na domovníka, to už jsem dělal víckrát, protože jsem si třeba zabouchl klíče, ale teď už jdu teda do výtahu a uvidíme, co bude dál. Vrahu? Počkat. Jsou moje klíče. WTF? Není ani zamknuto. Cože? Jak jako pře... Bobo. Matěji? Ten tu není. A co to je? Au! Jau! Ah. Čau, Ondro. Čau. Ah. Nedupej tu. Ah, nedupej tu, když to bolí asi. Matěj, počkej. Vydržet. To je super, ale můžeš mi vysvětlit několik věcí? Například? Jak ses tady dostal? Tak jako, když jsem ti hodil občanku, tak jsem ti zároveň vzal i jako klíče, později samozřejmě. No samozřejmě, že později, když ten den jsem... Já to čekal, já totiž zrovna včera večer přijel z mojí hlavní mise, která je úplně jako mimo, ale po pár dnech jsem se vrátil, tak jsem si řekl, že bych tě mohl... Já jsem si šel jenom nakoupit tady do obchodu, který je kousek. Já vím. No? Tak jsem vyšel. Tak, jsou tu. No, jak vidím, tak máš trošku jiné oblečení, než jsi měl minule. Samozřejmě. Pár dní, ty takové naše oblečení, co se divím. Jak to myslíš jako? Tak jako většinou máš svetečko Godsend, samozřejmě. No. To máš skoro v každém videu, což mi přijde, že jako... Podle mě nevyděláš úplně málo, že bys nemohl koupit nové tričko, ale nevadí. Já mám tričko, ale nebudu se tady s tebou bavit o takových věcech. Co to je? Nic. Ne nic, to je ta moje občanka, tak já jsem tady proto, abys mi ji dneska vrátil. Víš, jaké s tím mám problémy poslední dny? To ti věřím, ale já ti nevrátím. Zrovna jsem se jako, když tak řeknu, jako na svinu potřeboval prokázat a neměl jsem jak, že? Protože tebe zavacel dozvědí, že se prokazovat nemusíš. No, já jsem se musel prokazovat člověku, který mě úplně asi neznal, takže... Jo, takhle, takže tady mám
problémy nebo co? Nebo jaký a máš z toho jako dobrý pocit? Samozřejmě. Já jsem tu občanku prostě potřeboval a neměl jsem ji. To ti věřím. Jak máš tady krásnou fotečku, jak jsem vás vyfotil s tím vaším kamarádem Matějem Merákem. Počkej, jak to teď jako myslíš, když... Na co si teď jako hraješ, Matěj? Můžeš se... Androne, zkoušení to, prosím tě. Uklidnit? Nic se nemusím, já jenom... Když jsem se nudil, bo ti zase dlouho trvalo, než se nedostaneš. Jakoby, že ten obchod není zase daleko, trvá ti to hodinu, no. Tady pár věcí tady porozhazoval, po... Něco jsem taky vzal, do sebe, k sobě, to mi vrší co, docela důležité věce, které... Jako odsuď? Samozřejmě, že odsuď. Já absolutně nechápu momentálně, co to vrak z Darkwebu zkouší, furt tady sedí, furt dělá to stejné. Jediné, co mě zajímá, je jedna věc. Asi vám taky jako došlo, co potřebuju, proč tady vůbec jsem, jak to jdeme vyřešit, že? Protože jinak by to úplně nešlo a já ten doklad opravdu potřebuju, fakt se mi nechce zbytečně vyřizovat nový. Vrahu? No, jako věřím, že se ti nechce čekat jako třeba měsíc nebo dlouho trvat. No, trvá to měsíc, no, minimálně. No, věřím, že musí vyřizovat hodně věcí, já to věřím, já taky mám svůj občanský průkaz, já ho mám u sebe, svůj vlastní, no, nemáš. Víš, že ty se vlastně dopouštíš vlastně trestního činu držení cizího dokladu. A kdo to dokáže? Třeba tohle video? Fakt. A víš, že dokáže třeba udělat to, aby to video nevyšlo, a třeba, že by ti teďka zabil a to si nikdo nerozví, protože komu je chyběl Androvlček. Tak dáš mi ho? Ne. Ten průkaz? Ne. Já ho ale potřebuju, chápeš to? To si schopně dělat. A co bych proto měl jako dělat, abys mi vrátil prostě můj normálně občanský průkaz, který patří mně? Fakt. Ano, to fakt. Je tam moje jméno. Je tam moje bydliště, ty momentálně znáš i moje všechny, aby se nestalo to, co... To samozřejmě jsem věděl dávno, velikou jsme se, to si namyslel dlouho. Mám strach z toho, že se stane to, co kdysi jednomu youtuberovi, že ta občanka začne putovat po darkwebu. Což s tebou by nebyl takový úplně problém. No spíš jako, problém je to, že ono se stalo. Prosím? No, jsme měl kopie. Tvojí občanky. A to nevadí, ale... No, takže tam, já volám... Jedna věc by tam byla, nebych ti mohl vrátit. I hned volám. Nevoláš. Jedna věc by tam byla. Abych si dostal zpátky tu občanku. No. Tak asi to nebude nic. Tak ne, pojď sednout. Proč jsme tady? Sedni se. Mám si sednout. No, jedna věc by tam fakt byla, to jako to si užiju. Věřím, že... Občanka to není jako jen tak nějaká věc. Ano, já to fakt potřebuju. Já dokážu říct, aby ti to nezakázali vyřídit, protože tu občanku furt máš a ona si ji nestratila. Já ty výdeje, akorát ji nedokážu získat zpátky. To je pravda. Takže ta věc je prostá. No tak už mi to řekneš, já udělám všechno pro to. Dobře, tak tím líp, tím to bude snažší. A ta podmínka je, že se rozejde se svojí přítelkyní. Ty se zbláznil. Tak já říkám cokoliv. Ty se zbláznil. Budeš mi napadat, že ty ještě? Neskoušej. Neskoušej nic. Matěj, přestaň. Přestaň se takhle chovat. Nabídka byla jasná. Děláš to úplně zbytečně, chápeš to? Nedělám. Tohle je úplně zbytečný, co ty děláš. Jak pro koho? Takže bez toho mi to prostě nevrátí, že jo? No. Bude to pro nás všechno lepší. Dobře, tak já prostě... I kdybych to udělal, tak to udělám tak, že jsi mě prostě k tomu navedl. Ne, a že to je jenom prank. O mě nebudeš nic říkat. Budeš mi se dovážní. Já se na to mám pozor. Počkej, ty u toho jako budeš? Samozřejmě. Zavoláží. To nemyslíš... Teďka tomu videu zavoláš a rozjít si s ním. To nemyslíš vážně. Jako myslíš, že si jako tady vtipkuju, nebo co? Jako, nemáš právo vůbec tady moje osobní a soukromé věci řešit? No tak já můžu jít taky pryč. Počkej. Jsem někdo domů vystáhněk, jo? Rodě se s ní. Potřebuju tu občanku. Tak se s ní rozhodí. Ty to víš. A k čemu ti tohle bude? To je jedno, to už je soukromé. Ale rozhodí se s ní. Konečně. Budeš volný zase. Pro mě. Nikdo ti nebude velit. Musíš mi dát ten mobil. Jo, to je mohla. Nemusí to.
Ale jednu věc ti dám, aby ti trošku pomohlo, anebo to takový to, takže máš brýlky. Co už to znáš, už nemáš poprát sobě. Já to moc nevidím, ale myslím, že to působí i tak, jak má, bohužel. Nevím, k čemu mě to jako nutíš. Až se divím tomu, že jsi mě fakt jako donutil to vůbec začít dělat, jo? No, tak šoupala. Šoupala, no. Samozřejmě přijde ti to úplně normální, že? A hlavně vtipne. Vtipne? No jasně, ale jako já jsem dělal, jako, že máte pěkný vztah. Když mi zrovna píše, no? Jak jsem mám a co dělám. No, tak aspoň nemusíš čekat na odpověď. A že mi miluje. Třeba pro někoho jinakšího. Jenom abych to vysvětlil, z největší pravděpodobnosti mi ten hovor típne, protože vlastně ona má paušál neomezený a vždycky mi volá zpátky, jenom abyste se nedivili. Ale dám to samozřejmě teda na hlasitý odposlech, na reproduktor. Jo, dej. Musí být. A já jdu na to, volám, teda už voláme teda Vendulka, takhle z dálky, nevidíte číslo. Mě to nikde nevadí. No. Ale se pohne. A ty to nemůžeš přece uspěchávat takhle. Já to nemůžu tady za tohle zrovna. No to ti věřím. Jak to mám, vůbec nevím, jak to mám, tohle jsem v životě nedělal ještě k tomu přes... Přes telefon ještě k tomu. Ahoj. No, ahoj. Ahoj. No, Co pak se dělá, nebo? No, co děláš? No, nevím, jako jsem doma, že jo, a klikám na filmy, nic trošku extra. Tady. No, já sedím a teď jsem trošku přemýšlel. No. Jakoby, já vím, že ti to možná bude připadat asi zvláštní. Dělej, vole. Ale... Já jsem prostě, něco se stalo. Co se stalo? Nezmiňuji slovně. A, no, stalo se něco... Nechci říct vyloženě mezi náma, ale je tady asi něco trošku špatně. Jak to myslíš takhle? Je mi to líto, ale budeme asi se muset rozejít. No ještě, ale jsem měla šprdat vlastně. No, nemám úplně důvod si z tebe dělat srandu. V takové věci už jsme to řešili několikrát. No, ale vole, včera jsme se normálně viděli, jo? A nepřipadalo mi něco jako, že... Chápeš? Není problém. Se něco děje, nebo jako... No, ono se nic nedělo jako takhle, že by to nějak trvalo dlouho, ale stala se úplně prostě špatná věc. Tak jako jaká? Já to pořád nějak nechápu. Ukoč to rychle. Večer jsem prostě někde byl a nemůžu už s tebou dál být. Super. To je všechno, co mi na to řekneš? Co na to reálně jako chci slyšet, když prostě schovaš, kde byl? Tak to má být lidi. Já vím, že to... Já jsem říkal, že nebudeš nadšená asi. Super. Prostě... Každý kreten se rozchází přes telefon, že ani dva činy nemáš koule to říct. Ale já bych ti to řekl do... Ajajaj. Jsi spokojený, vole? Jo. Slyšel jsi, co říkala, jo? No ano, každý kreten se rozchází po telefonu. A je ti jasné, že i když teď... jí budu vysvětlovat, že to byl prank, takže bude... No to byl prank. I když bych jí to vysvětlil... Tak vysvětlovat nemusíš nic, já podle mě jako... Tak bude... Jak já jí znám... Bude naštvaná tak i tak. No tak naštvaná bude, ale pochybuji, že to ještě nezadne. A ty si myslíš, že jsem fakt v takové fázi, že kvůli videím tady budu bortit svůj osobní život? Tak nemáš na výběr. Nemám na výběr? Ne. Já už nevím, co k tomu mám jako víc říct, teď mi fakt není dobře. No to si vůbec nedivím, jakoby jsme sadlo výsah. A skončil. Ano, skončil měsíc před, necelý měsíc před ročním výročím. No vidíte, pěkné, pěkné. Můžeš mi říct, proč jsi tak jako v chillu a já jsem tady z toho úplně v depkách? Tak konečně budu Vendulku pro sebe. Jak jako Vendulku pro sebe? Já ti říkám, že ji normálně vysvětlím, že to byl prank a budeme spolu dál. Nevysvětlíš. Myslíš si, že bude brečet, věřit? Ty budeš brečet, tak ji uvidíš. Ty budeš brečet.
Ty si myslíš, že ona uvěří spíš tobě než my? Tak jako, my jsme si za poslední dobu prostě psali, my jsme se bavili a bylo to moc fajn. Moc fajn? Jo, a podle mě tohle to pomohlo. Děkuji, Andro, děkuji. Dáme druhku. Jsem rád, že máš radost, vůbec nevím z čeho, protože ve výsledku absolutně... Z toho nebudeš nic mít, že jo, protože... Uvidíme. Nejsi s ní v kontaktu... Že ne? Ne. Však vždycky víš, že prostě jsme se bavili, my no. Tři jako ano, venku. Ano, a to je co... Co zapíšeme z Vendy, no? No nevím, nevěřím tomu moc. Věřit nemusíš. Co to... Já, Vendy, hrlo. Cože? No. To nemyslíš vážně? Ahoj! Ahoj! Co pak se děje, že mi voláš teďka? No jako, ještě potřebujeme něco zeptat. No, tej se. Ahoj, já mám tady nervy. Co se děje? No jako hádej, že jo? Vůbec nevím. No, jako před chvíli, že jo? Nevím, asi 10 minut zpátky možná. Nevím, tak bych kecal, chápeš? No. Jo, Ondra. No. Že se mnou jako musí rozejít nebo něco takového. Že prostě jako včera někde byl nebo něco takového a že už se mnou nemůže být. No to fel. Ten... Jako, tak my si o něčem nevíš, protože se spolu jako bavíte a... No jako já se Ondro bavím jako dost a jako o ničem jako nevím vůbec. Jako já vím, že i tak bys to asi někdo jako neprasklo, ale prostě je to docela vrtávalo. Tak jako, nevím o ničem, jako, nechali jsme se o tom. Ptala se, jako, vám jsem se ptal, jako, jestli nemá dneska čas a říká, že... Že čas má. Jej to řeknu, vole. No, my jsme se právě, jako, dneska byli neměli, že jo, protože on právě říkal, jako, něco, nevím už co. Dobré, no, jako. No, tak. A prostě včera jsme se, jako, normálně viděli a všechno bylo, jako, v klidu a najednou prostě tohle a hlavně mě to k němu vůbec nesedí, protože, jakoby... Takže v pičky bychom se o takových kolacích bavili, že jo, tak říkal, že by se se mnou v životě naraz šel po telefonu, takže... No to věřím, jako, ale tak jako, nevím, co do něho jako mohlo jako vlézt. Asi se fakt něco jako... Na to hlubná jeho vlezla do řití. No, je to možné. Je to možné. Já jsem jako viděl totiž, já jsem totiž včera přijel večer jako z Prahy a bylo to kolem půl jedenácté a přišel bych to, že jsem viděl někoho podobného jako Ondra a byla tam taková holka. Nevím, jako nezná jsem jí, ale prostě vypadá tak jako zvláštně. Tak jako nevím. Ty jsi hajzl. Nezabil. Hlavně v klidu. Tak když tak se ještě napíšeme, jo? Dobře. Tak jo, páčko. Děkuji, také. Můžeš mi vysvětlit, jak to, že jsem teď vůbec nemohl mluvit na hlas? Tak jako volal jsem. Ano, ale nešlo mi to. Nemá se prostě rušit. Nešlo mi to. Proč by mělo? Protože jsem to chtěl asi říct. A co bys měl říkat? Pravdu? No, že jsi tam byl s tou holkou? Děláš si ze mě srandu, ty jsi mě tady donutil, ať se s ní rozejdu. Tak asi jsem to měl důvod. Já totiž rád říkám pravdu. A Vendy by měl podle mě měla vědět, když se byli spolu tak dlouho. Lidi, teď absolutně už nemám náladu nic dál točit, ani nemám náladu dělat takový ten svůj typický závěr. Nevím, jak to bude pokračovat, to vám prostě teď neřeknu, vidíte v dalších videích. A já se s váma pro dnešek loučím, mějte se hezky, dejte like, jestli chcete, i když na tohle video úplně nevím. Každopádně doufám, že to aspoň oceníte, i když je to asi to nejdebilnější, co jsem kdy mohl natočit. Mějte se hezky, užívejte a nedělejte blbosti jako já. Čau.